Český zumba maraton přivítal o víkendu v městské sportovní hale téměř 100 příznivců žhavých latinskoamerických tanců. Vyplavit endorfiny a dopřát si zábavu v rytmu salsy, čači, rumby, reggaetonu až po moderní hip-hop bylo účelem 3hodinového tanečního řádění. Já jsem to pojala tak, že to je zpestření sobotního odpoledne. Já si myslím, že ta zumba je opravdu tanec, není to takový nějaký drill, ta zumba je zábava. Jsem to pojala takhle, než aby jsme se tady zničili, spíš aby jsme se zasmáli, zatančili, udělali si odpolední diskotéku. A protože k udržení dobré postavy patří kromě cvičení a diet také správná životospráva, čekal na všechny zumba tanečníky bohatý doprovodný program. Právě aby jsme vyplnili takové ty mezery, kdy už člověk je unavený, tak máme tady výživového poradce a máme tady nějaké předváděcí akce produktů z aloe vera, což si myslím, že je taky zajímavé a hodí se to k tomu zdravému životnímu stylu. A jak vnímá módní vlnu zumby právě tato dlouholetá cvičitelka aerobiku? Já si myslím, že určitě je to přirozený vývoj, protože ten aerobik nám tady vládl nějakých 20 let a tohle je další vývoj, kdy ta zumba jednak je to móda, všichni jsme tomu podlehli a myslím si, ten tanec je pro ty ženy přirozený, jo. A oproti třeba tomu aerobiku musím říct, že opravdu ta hodina hrozně rychle uteče, tak určitě je to zábavnější. Pro ženy, které chtějí spálit nějaké ty kalorie navíc, je zumba určitě příjemnou formou pohybu. Zapomínat by však podle slov instruktorky neměli ani na vhodný druh posilování. A tak by tančení v rytmu salsy a rumby mělo doplnit například balanční cvičení, cvičení na balónech, posilovna nebo spinning, které zpevní především břišní svaly a formují postavu. Líbí se vám zumba, líbí se vám ten zumba maraton, v čem je to právě třeba super? Chodíme na zumbu pravidelně u Dariny, čtvrtek, neděle, tak jsme chtěli zkusit, jestli to vydržíme, no, ty 3 hodiny v kuse. No a máte za sebou první hodinu a jak to vypadá teda? Jo, zatím super. Zatím nám dávala takový písničky, které nejsou moc náročné, ale to přijde. Co zumba cvičení, jak se ti líbí ten maraton? Přišla se sem zničit nebo odreagovat nebo co? No já doufám, že zničit, ale mně se to nikdy po zumbě nedaří. Já jsem vždycky tak nabitná. Takže je to dneska paráda? Je to dneska super, je to dneska skvělý, jako vždycky Darča skvělá. Přišli jste se sem zničit nebo naopak se My jsme se šli dobít, ano. No máte za sebou první hodinu, čekají vás ještě 2, tak jak jste na tom fyzicky? Je úplně super. Jo, jde to. Zvládnem to, relax, nálada dobrá. Jak se vám líbí zumba maraton? Přišli jste se sem odreagovat nebo naopak fyzicky zničit? Jaký to je? No je to úžasný, teda nás to hrozně baví, teda aspoň mě a já jsem se došla samozřejmě i fyzicky zničit. Já taky fyzicky zničit hlavně. A máte za sebou hodinu, čekají vás ještě další 2, tak jak jste na tom teďka? Zatím dobrý. No, tak je to makačka, ale určitě to zvládnem. Spokojené tváře účastníků prvního letošního zumba maratonu byly důkazem toho, že si sobotní fitness program plný ďábelsky chytlavých zumba rytmů všichni užili a přišli zvítězit hlavně sami nad sebou.